Chtěl bych se zeptat pana primátora, zda město plánuje obnovu zdevastované kašny mezi domy Polská 29 a 31. Pane primátore, jsou suší nikde, kašna je opravdu velmi zanedbaná. Co s tím budete dělat? Je to ostuda, že se po dlouhá desetiletí město vlastně tomu výtvarnému umění ve veřejném prostoru téměř nevěnovalo. Já jsem si to dal jako takový svůj osobní závazek. Postupně jsme obnovili, vyčistili a začali jsme restaurovat spoustu těch uměleckých předmětů, které jsou pozůstatkem víceméně 60. 70. let minulého století. Konec konců i tato kašna z přelomu 50. 60. let, kde se pod nánosem té špíny skrývá jedinečná bílomodrá mozaika. Vlastně nemůže už nikdy být kompletní, protože to jsou soši klisny s hříbětem, to jsou soši s koňmi, už nenávratně zmizelo. Já jsem se ještě zkoušel dopídit, jestli není někde uloženo v archivu, ale zatím se zdá, že bylo odstraněno nenávratně. Nicméně v nejbližších týdnech proběhne aspoň očištění té krásné mozaiky. Samotné zprovoznění kašny by vyžadovalo novou elektroinstalaci, novou přípojku vody, takže to je věc, která by se měla řešit až asi v následujících letech, protože letos se to asi už bohužel nestihne. Pane primátore, je možné na třídě kosmonautů v úseku od křižovatky Březinova třída kosmonautů po křižovatku Vejdovského třída kosmonautů vyznačit v obou směrech ulice parkovací stání? Značení již není vidět. Pane primátore, auta potom zbytečně zabírají místa, když řidiči parkují tak nějak pocitově. Má v plánu město upravit toto značení? Já jsem se informoval na odboru dopravy a technických službách a podle jejich informací by v těch letošních prázdninových měsících mělo dojít k obnově toho značení. Samozřejmě bude to tady předstihem označené dopravními značkami, tak aby zavčas řidiči ty prostory opustili a mohlo dojít k tomu nástřiku v celém úseku. Může to znamenat také určité dopravní komplikace, protože těch parkovacích míst tady je celá řada, takže věřím, že i ten harmonogram a čas bude dostatečně oznámen, tak abychom nemuseli řešit právě přestupky a odtahovat auta a celá ta akce se zvládla do konce prázdnin. Pozitivní odpovědi jsme dospěli k závěru dnešního dílu pořadu Otevřená radnice. My se na vás budeme těšit opět za týden a do té doby se mějte moc hezky.